Jdem na to. V dnešním díle furchovačky z hudebního světa vám ukážeme, jak jednoduché a rychlé je složit si cestovní kytaru Furch Little Jane. Přijal nám to předvést náš milý zákazník až z daleké Olomouce. Kytara drží pohromadě, je to její premiéra. Mě zkusme rozložit, jestli to půjde teda, co? Tak snadno. A teď teda rozborka. Parádního polstrovaného gigbagu od našeho renomovaného výrobce firmy Furch. Zapneme a už to můžeme hodit na záda a vyrazit na vandr alebo motorková prázdnota. Jo, šlo to samo. Fakt jo, pěkné.